Ahoj, já jsem Lenka a dneska si s naším odborníkem na rolety Ondrou z Fixy vysvětlíme, jaké na Fixy najdete kazety u rolet Den a noc. Řekneme si jejich rozdíly a také největší výhody. Ondro, tak jaké kazety na Fixy najdeme? U nás máme otevřenou kazetu, polokazetu a maxi kazetu. Rovnou můžeme teda začít tou otevřenou kazetou. Ta se jmenuje otevřená, protože rovnou vidíme celou látku. Není nikterak zakrytá. A jaké jsou největší přednosti téhle kazety? Tady tato kazeta je nejlehčí. Je tady totiž nejoblíbenější montáž a to je zavěšením pouze za rám okna. Takže nemusíte nikam vrtat. Další velkou výhodou je, že tady tato kazeta je nejlevnější u nás. Možná ale tím nejdůležitějším je, že ty kazety děláme všechny na míru. A to i tady tu otevřenou kazetu. Ta je rovnou sešroubovaná, složená, má zadní nosný profil, takže ji nemusíte skládat. Rovnou vám přijde, můžete ji nainstalovat na okno. Zmiňoval jsi, že je možné ji zavěšovat. Jsou tam i jiné typy montáže, které můžeme u téhle kazety využít? Ano, otevřenou kazetu můžeme vrtat na rám okna, vrtat do zdi nebo do stropu. Nicméně nejoblíbenější zůstává zavěšení na rám okna. A ne všichni mají bílá okna. Je možné na Fixy vybrat si i barevné provedení kazety? Ano, můžete si vybrat tuto bílou, tu standardní, nebo hnědou variantu pro hnědá okna. Jaké je v tomto případě omezení, co se týče rozměru, pokud tam nějaké omezení je? Umíme udělat otevřenou kazetu až do šířky 160 cm. Na výšku potom až 240 cm pro naprostou většinu látek. Dále tady máme polokazetu. Jaké jsou její výhody? Polokazeta už je polokovová varianta. To znamená, že zadní nosný profil už je kovový, kazeta je celkově luxusnější, vypadá trošku lépe a je kovová, víc vydrží. Tady můžeme taky ještě zavěšovat nebo už bude nutné vrtání? Tady určitě už doporučuji vrtat, a to na rám okna, do zdi nebo do stropu. Jaké jsou barevné provedení u polokazety? Polokazetu můžeme udělat taky bílou a hnědou. A zmiňoval jsi, že polokazeta je pevnější než otevřená. Je tady i větší nabídka rozměrů? Ano, můžeme ji udělat až do šířky 210 cm, což je opravdu obrovská roleta. Na výšku je to opět těch 240 cm u většiny látek. Jako poslední tady máme maxi kazetu. Co je na ní nejzajímavějšího? Maxi kazeta to už je celokovové provedení. Látka vyjíždí z té kazety a po zatažení vlastně vůbec nejde vidět. Je to dobré například kvůli předání prachu a taky to lépe vypadá. Předpokládám, že maxi kazetu od Fixy už můžeme taky jenom vrtat a nemůžeme zavěšovat? Ano, maxi kazetu vrtáme na rám okna, do zdi nebo do stropu. Zde je nejčastější montáž do zdi nebo do stropu. A co se týče barevné nabídky této maxi kazety, máme tam opět k dispozici pouze hnědou a bílou? Tady je navíc i stříbrná, taková hodně luxusní varianta. A jaké jsou maximální rozměry pro tuto nejluxusnější kazetu od Fixy? Díky tomu, že je nejrobustnější a nejpevnější, tak se dokážeme dostat až na 2,40 m a to samé i na výšku. Tak základní vlastnosti a rozdíly jsme si řekli, ale můžeš nám to ještě nějak ve stručnosti shrnout a říct, která kazeta je nejvhodnější pro který typ okna? Ano, a pojďme začít zase tou otevřenou. To je kazeta, která se hodí nejčastěji na navrtání nebo na zavěšení na rám okna. Zopakuju, že to zavěšení je nejzajímavější a nejjednodušší druh montáže. Potom tady máme polokazetu, to už je luxusnější varianta. Je ze dvou stran kovová, tudíž je pevnější a dostaneme se až do šířky 210 cm. Poslední je ta maxi kazeta, to je opravdu nejluxusnější provedení až do šířky 240. To znamená opravdu, když chceme překrýt třeba celý výklenek, tak doporučuji použít tuto maxi kazetu. A jak je to s délkou řetízku u jednotlivých typů kazet? Jsou vždycky stejně dlouhé? Řetízky si můžete vybrat od 50 cm až do 2 metrů. Například u oken, které ale jsou kratší než 1 metr, doporučuji volit kratší i řetízky. Pokud máte vybranou kazetu a víte, která je vhodná právě pro vás a vaše okna, stačí si už jen vybrat látku. Všechny látky jsou dostupné pro všechny typy kazet. A pokud si z látky nemůžete vybrat, velmi rádi vám na Fixy pošleme až 8 vzorků zdarma.
případě, že máte vybráno, objednejte si rolety den a noc na www.fexy.cz ještě dnes.